Krásný den. Tak já jsem tady. O minutku později. Technické problémy, ano. Počkejte, já jsem se tady... Jo, takhle. Tak. Já vás všichni zdravím. Já počkám, až vás tady naskáče trošičku víc. Tak. Hezký název se nám tam ukázal. Tak doufám, že mě vidíte. Dobře, slyšíte. Doufám. Kdyby byl nějaký problém, tak mě prosím tady napište. Budu moc ráda. Jo, tady někdo posílá srdíčka, děkuju. Takže asi to funguje, asi mě slyšíte. Výborně. Tak, já jsem se dneska připojila, protože jsem vám chtěla něco povědět o mém, no není úplně nový, ale tak jsem mu trošičku oprášila, o mém novém online kurzu, který se jmenuje Sebejistá fotografka. A jak už ten jeho samotný název napovídá, tak vlastně půjde o to, aby se z vás fotografů, kteří už fotíte, nebo kteří teprve začínáte, nebo o tom sníte, že byste chtěli být fotografové, abyste vlastně tu vaši práci opravdu dělali s jistotou. A já jenom takhle jsem ještě chtěla na okraj říct, že cokoliv vás bude zajímavé nebo vám nebude jasné, tak mi tady pište do komentářů a já budu průběžně odpovídat, nebo ještě než potom to živé vysílání ukončím, tak se na to mrknu, protože oni tam myslím pak nezůstávají ty komentáře. Nicméně i po tom uložení toho živého vysílání mě můžete jakoby zpětně napsat, já to uvidím, že odpovím, ale směle se ptejte. Tak, já jsem si udělala tady takové poznámky, protože já mám občas tendenci odbíhat do tématek, abych tady nebyla hodinu, abych řekla, co potřebuju, takže jenom takhle občas kouknu dolů. Tak, tady ten kurz Sebejistá fotografka je online. To znamená, že probíhá prostřednictvím vlastně počítače, streamovacích aplikací na Facebooku, v členské sekci na webu a tak dále. To asi většina z vás zná. Tak a pro koho teďka bych chtěla říct, pro koho ten kurz vlastně je určený? Je určený pro absolutně všechny fotografy, bez rozdílu úrovně. To znamená, že jestli máte foťák nový a umíte ho tak maximálně zapnout, nebo fotíte na automat, nebo jste se posunuli někam dál, nebo už fotíte nějakou dobu, a nebo teprve třeba foťák dostanete od Ježíška pod stromeček, tak vlastně je to úplně jedno. Protože to fotografické téma, co se týče jakoby vlastně naučení se focení té techniky a tady těch různých jakoby věcí, které s tím souvisí, je strašně široké. Tak ten kurz je vlastně ještě rozdělený na dvě úrovně, na úroveň začátečník a druhá úroveň je pokročilý. Když si nebudete jisti, do které té úrovně patříte, tak já vás do ní, nebo já o tom rozhodnu, protože vlastně před vstupem tady do toho kurzu my si spolu jakoby uděláme takový vstupní, ne pohovor, ale takový rozhovor, kde vy mi řeknete, kde jste, na jaké jste úrovni a podle toho vlastně já vám řeknu, jestli patříte spíš tam nebo tam. Jo, takže takhle je vlastně ten kurz ještě rozdělený, protože kdybych měla pojmout úplně to všecko od koupení foťáku až po to, že třeba řešíte ateliér do jednoho kurzu, tak by toho bylo strašně moc, byl by tam ten obsah hrozně velký a byl by hrozně na přeskáčku a těžko by se vám v tom potom jakoby orientovalo, takže jsem to takhle rozdělila. A ten kurz... Troufám si říct, že je tady v naší zemi je ojedinělý a je jedinečný, i když je to online kurz, kterých určitě je na trhu spousty, určitě jste na nějaký narazili nebo jste se už na nějaký třeba dívali, tak není úplně stejný jako většina kurzu. Abych vám teďka jako vlastně chtěla říct, v čem je ta jeho jedinečnost, v čem se liší od jiných kurzů. A já vám to představím na takovém mém osobním příběhu, abyste to vlastně jako celé vůbec pochopili. Já když jsem před 12, už to bude vlastně v dubnu 13 let, když jsem začínala fotit, tak já jsem vlastně dostala od mého bývalého manžela foťák a byl to takový, jakože úplně jsem po něm netoužila, ale
prostě byla to pro mě výzva, takže já jsem ho vzala do ruky a začala jsem zkoušet a zjistila jsem, že mě to baví, že vlastně je to směr, který mě nějakým způsobem naplňuje a že prostě bych u toho chtěla zůstat. No a šla jsem tehda na nějaký svůj první kurz, takové, jak jsou ty jednodenní kurzy, jednodenní, to jsou spíš půldenní kurzy, ani ne jednodenní, na nějaký kurz základy zrcadlovky. No a to si pamatuju do dneška, že nás tam bylo asi, já nevím, 15 nebo 20, tak jsme tam všichni seděli jak v kině, v těch sedačkách, v těch křesílkách a byl tam nějaký lektor, nebo se jim možná vystřídalo trošičku víc a jako nám teďka říkal a to dělá toto. A teďka tam ty technické věci jako by maloval na tu tabuli a já jsem se tam odešla z toho kurzu a říkal si, tyjo, tak jako nevím nic, vůbec nic a to mě, já jsem taková, že mě technika jako leze opravdu velice dobře do hlavy, nebo tyto technické věci nás tím problém, takže jsem říkala, aha, tak jako jít na další jakoby jednodenní kurz, to asi budu tam, kde jsem byla, takže jsem začala vlastně to řešit na vlastní pěst, začala jsem studovat si sama doma, takhle jakoby na internetu, co bylo dostupné tehda před těma 12 lety, toho ještě moc nebylo, takže to bylo všechno jakoby v angličtině, v češtině neexistovalo absolutně nic, takže to bylo i pro mě docela takhle náročné a vlastně já jsem velice krátce jakoby zjistila, že mě to stojí strašně moc času, že mě to stojí hrozně moc úsilí a že ten výsledek vlastně tomu vůbec neodpovídá a navíc jsem měla doma ročního syna, takže jako všichni víte, kdo jste doma na rodičáku nebo na mateřské a máte malé děti, jak je to opravdu náročné si sednout počítači a strávit tam 3 hodiny a mít prostě ten fokus na to, nenechat se vyrušovat. Takže jsem to pak řešila, že jsem po nocích se někde jakoby na něco dívala a byla jsem z toho jenom unavená, otrávená, protože mi to pořád nešlo. No a tehdy jsem si říkala, tak přece musí existovat jakoby něco jiného, jo? Musí být nějaký způsob. A našla jsem tehdy kurz, který vlastně byla to taková jakoby fotografická škola, která trvala, nebo ten kurz trval půl roku a chodili jsme tam dvakrát týdně večer. Byla to taková víceméně večerní škola, bylo to i pro lidi, co chodí do práce. No a ten kurz byl docela drahý. Jo, a já se pamatuju, že jsem tehdy přišla jako za manželem a že jsem říkala, že bych jako to chtěla a tak a on říká, no ale to já jsem ti koupil foťák a teďka tento objektiv, tamhleto, tohleto a tohle a on říká, no dobře, ale chci, aby se ty peníze vrátily. To znamená, že nechci, aby to byl tvůj drahý koníček, že já se s tím budu fotit na zahradě nějaké kytky a zvířátka a doma prostě syna jen tak. On říká, že chce, abych tomu vlastně přistoupila jako podnikání, aby vlastně to mělo celé smysl, ta investice do toho, protože sami určitě všichni víte, kolik všechno dneska stojí, nebo dneska to i tehdy stál ten foťák, ten objektiv stojí vlastně de facto plus minus jakoby pořád stejně, takže sami víte, jaké jsou ty investice do toho focení obrovské. No a to byl takový jakoby vlastně podnět k tomu, abych já jako do toho šla vážně, abych neležela další rok nebo dva v těch YouTubekách a tady v těch věcech a říkala si, ale to nějak jako připadu, dělám sama, protože vím, že dneska vím zpětně, že bez toho kurzu asi bych to dala, ale trvalo by to daleko dál a ty informace bych prostě dohledávala strašně moc třeba let i potom zpátky. Takže já jsem do toho kurzu nastoupila a vlastně ten kurz byl koncipovaný, takže se tam v podstatě probíralo absolutně všechno od úplných začátků, že teď jsem si koupila ten foťák, tak pojď mi tě naučíme, jak se zapíná, jak se tam dělá všechno, až po to, že vlastně to končilo ateliérovým focením vlastně dospělých žen, jakoby klientů a vlastně všeho kolem toho, jako včetně i nějakých tiskových výstupů. Myslím, že marketing jako tehda tím, že nebyly téměř sociální sítě, že se to nějak jako úplně neřešilo. To je trošku rozdíl jakoby v dnešní dobu. No a protože nebyl online svět, tak já jsem musela tam vlastně dojíždět, takže jsem řešila i hlídání jakoby pro syna, ale jako nebylo to úplně jednoduché, jo. A
vlastně za toho půl roku, ty dva dny nebo ty dva večery, co já jsem tam vždycky jakoby strávila týdně, jsem, můžu říct, že jsem se absolutně jakoby všechno naučila. Ten kurz mi dal před těma 12 lety úplně ten největší, nejúžasnější základ, z kterého čerpám dodnes. A když jsem potom šla už někdy dál potom na nějaký kurz, tak už byl jakoby konkrétní, třeba na, že se fotilo konkrétně miminko, nebo že to byl kurz založený na focení miminek, nebo to byl kurz na focení třeba se zábleskama venku, nebo to byl kurz na postprocesy. Takže už jsem jako stavěla dál vlastně na těch základech, které byly perfektní. No a na základě toho já vlastně jsem si říkala, tak dneska v online světě přece nemusím po těch lidech chtít, aby za mnou jezdili, jo. A vlastně ani nechci, abyste za mnou jezdili na ty kurzy fyzické, protože tím z té mojí zkušenosti a těch kurzů potom ještě následovalo i pár jiných, že jsem si třeba chtěla jen tak jakoby vyzkoušet nějaké jiné svícení někde třeba u někoho jiného. Byly vždycky většinou jednodenní a já jsem tam jakoby viděla i na těch jiných fotografech nebo i sama na sobě některé informace, které se tam dostávala, že za ten jeden den se prostě nedají pobrat, jo, a to už jsem třeba fotit uměla a teďka někdo, kdo vůbec neví, co má dělat, za váma přijede v 9 a odjíždí v 5 odpoledne nebo takhle nějak, tak má hlavu jak pátrací balon, protože mám vyzkoušené, že tak do těch 12 ještě vnímáte do toho oběda, pak je jídlo a pak úplně totálně zhasnete. Takže to nechci. Nechci prostě, abyste za mnou jezdili, abych vám tam dělala jakoby půldenní na lajvárnu, z které se stejně odnesete 10 nebo možná 20% věcí. Takže jsem přemýšlela, jak tady toto vyřešit. A říkala jsem si, že protože mně fungoval ten model toho půlročního kurzu, že by vlastně něco podobného bych mohla udělat online. No, takže jsem vytvořila kurz online, který se jmenuje, jak jsem říkala na začátku, Sebejistá fotografka. A tento kurz je na 6 týdnů, není na půl roku. Proč je na 6 týdnů, když já tady tvrdím, že jsem se to za půl roku naučila? Je to z toho důvodu, že já jsem toho půl roku do toho kurzu chodila dvakrát týdně večer, asi na 3 nebo 4 hodiny, to bylo takhle nějak, už to úplně přesně nepamatuju. Takže vím, že kdybych tehda do té školy chodila každý den, tak bych ten čas zkrátila na úplně jakoby dramaticky jinou dobu. Proto jsem to tak zhruba jakoby asi přepočítala a vyšlo mi, že těch 6 týdnů na to, že vlastně my se budeme vidět každý den, že každý den na tom budete pracovat, i když online, tak vlastně musí stačit. Jo. A jestli jste s někým v kurzu sice online, ale 6 týdnů každý den, samozřejmě, že to tempo záleží na vás, není to, že já vás někde přivážu k počítači striktně od do, to ne, jo. Je opravdu diametrální rozdíl od toho, jestli vy někam jedete na nějaký kurz na jeden půl den, z kterého si vlastně nic neodnesete a většinou to tím kurzem i končí, že už potom se neřeší dál nějaké zpětné vazby, nějaké skupiny, kde můžete prostě ty věci si zkoušet a komunikovat. Takže takhle já jsem vlastně pojala to, že tady to období, o kterém vím, že by vám mělo stačit, jsem vlastně převrátila do toho online kurzu. A teďka v čem je ten kurz jedinečný? V čem je ten rozdíl od těch jiných online kurzů, který si vlastně můžete takhle libovolně na netu od nějakých fotografů nebo nevím, tvůrců koupit. Rozdíl je v tom, že já nechci, aby ten kurz, když vy do toho kurzu přijdete, tak nechci, aby se vám tam třeba každý týden otevíraly ty lekce, ty moduly, nebo každý tomu říká jinak, jo. Nechci to z toho důvodu, že i když budete rozdělení na úroveň pokročilý začátečník, tak i ten pokročilý nebo ten začátečník je ještě v další nějaké svojí úrovni, jako opravdu, jak jsem říkala na začátku, těch stavů fotografických, v jakém se zrovna nacházíte, jestli chápete tento nebo tento režim, je tak strašně moc, že to se nedá prostě jakoby rozdělit. Takže z toho důvodu vlastně ten kurz je takový, že vy do něj vstoupíte. My si spolu uděláme ten poznávací hovor, během kterého mi o sobě řeknete, jak jste, kde jste, co umíte, neumíte. A na základě toho
já vám vytvořím v tom kurzu obsah na míru. Takže vy nebudete muset otevírat lekci, kde se zapíná foťák, protože to už třeba umíte. Nemusíte otevírat lekci, co je ISO, protože už to třeba umíte. Takže tyhle věci já ale nemůžu vědět, jestli je někdo umí nebo neumí, proto ten úvodní rozhovor a na základě toho já vám vlastně vytvořím ten obsah na míru, tak, abyste vy začali tam, kde zrovna jste a dál pokračovali. Stejně tak jsem to nechtěla i z toho důvodu, že na někoho to tempo může být potom rychlé, každý týden otevírat nějakou třeba novou lekci s nějakým obsahem, je to třeba pro něho strašně moc, někomu to zase, pro někoho je to zase pomalé, každý má jiné pracovní tempo, každý má jiné možnosti doma, jestli máte doma děti, tak je třeba pro vás to v pohodě, ale pak děti onemocně najednou zjistíte, že to prostě nestíháte a teďka přijdete na ten mail a tam máte 5 lekcí otevřený a jako akorát vás to jakoby frustruje a zase od toho odcházíte. Takže tohle jsem takto nechtěla. Chtěla jsem, abych vás posunula co nejrychleji a co nejefektivněji a abych ty základy opravdu postavila pevné dál, tak si myslím, že je důležité začít tam, kde vy přesně potřebujete, ne nějakou teorií, jo, ne nějakýma omáčkama. Takže v tomhle je vlastně ta jedinečnost toho kurzu. A ještě jsem i, přiznám se, přemýšlela nad tou délkou toho kurzu těch 6 týdnů, ale řekla jsem si, že je to adekvátní, pokud fakt na tom budete makat. Protože v momentě, kdy vy si ten kurz třeba někde jinde koupíte a otevírají se tam lekce a vlastně vám zůstane navždycky, tak vy se nikdy nedonutíte prostě jet v tempu toho kurzu, nebo tak, jak by to mělo být, jo, tak, abyste se to prostě naučili v krátké době. Takže nakonec ve finále zjistíte, že tam třeba jste rok nebo 2 roky, že jste ještě neviděli ani všechny lekce a vlastně sami sebe tím brzdíte a to já jsem nechtěla, jo. Pokud do toho kurzu půjdete, protože chcete fotit, chcete sít ten váš vysněný sen, kdy vlastně umíte fotit, hlásí se vám klienti, máte svůj vlastní ateliér nebo i nemáte, máte nějaký styl focení, kde ho třeba nepotřebujete, to je úplně jedno, jo, prostě. Tak vy logicky chcete začít co nejdřív, chcete to co nejdřív umět, chcete si říct, jako dneska jsem si koupila foťák, ježišmarja, kdybych tak jako za půl roku, nebo co za půl roku, třeba už zítra, už bych to chtěla umět, už bych prostě chtěla jako tady ty věci dělat, jo. Takže to je ten způsob, jak já vás chci vlastně, když to tak řeknu, jako lidově dokopat k tomu, abyste fakt jako na tom makali. Abyste makali, ne na tom, abyste makali sami na sobě, abyste se tam do toho cíle co nejrychleji dostali. Já vlastně, protože tehda, když to tak řekl, podpora mého bývalého muže byla taková, že zapomeň na to, že to bude tvůj drahý koníček, prostě chci vidět nějaké výsledky. Je na jednu stranu drsná, ale na druhou stranu to bylo to, co mě vlastně posunulo v tom, a abych já jakoby udělala ten krok, šla do toho půlročního kurzu, i když to bylo jakoby náročné. Kolikrát se neměla hlídání pro syna, myslím, že párkrát jsem ho musela vzít i s sebou, což bylo opravdu, už byl večer, on byl unavený. Jo, byla to fakt prostě makačka, tak prostě jsem to dala, vydržela jsem, zatla jsem zuby a dneska jako zpětně vím, že to byla moje nejlepší investice, jak finanční, tak časová, i vztahová v podstatě, protože jsme se třeba i doma kvůli tomu jakoby hádali, že jo, když jsem potřebovala dělat nějaké úkoly, nebo tam jít, jo, prostě, že to byl problém. A ta investice před těma 12 lety, jo, slyšíte 12 let, jo, a to víte, jak se ta doba dneska už posunula, jo, tak prostě z těch 12 let já dneska čerpám. Díky bohu fotografování, jako co se týče technické stránky, není živý organismus, tak jako třeba sociální sítě, jo, nebo styl focení a tyhle ty věci, které podléhají i módě, prostě technika je daná a ISO to na čas bude fungovat furt stejně i za 100 let, jo, takže pokud někdo nevymyslí nějaký úplně jako jiný systém. Jo, takže v tom je ta výhoda, že vlastně tady ta investice do toho technického kurzu
je nadčasová, to je prostě navždy, jo. A když se ty základy prostě položí fakt dobře, tak je to... Vlastně já jsem už nepotřebovala potom na nějaký žádný jiný kurz chodit. Já jsem si už třeba šla, jak jsem říkala, na nějaký konkrétní tematický, nebo jenom tak, že jsem si říkala, tak se podívám, jak to dělá někdo jinak, že jo. Každý dělá ty věci jinak, takže vás zase to třeba obohatí, jenom že si říkáte, aha, to mě nenapadlo, to je fakt. Jo, ale furt jsem stavěla na těch základech. Takže to je ta jedinečnost toho kurzu, jo, že vy přijdete, promluvíme se spolu, já vám udělám kurz na míru a budu vás kopat do zadku. A probíhá tak, že vlastně hlavně bude probíhat ve facebookové skupině, která bude neveřejná, bude uzavřená pro ten kurz a bude probíhat tím stylem, že já vám každý týden vlastně zadám úkol podle toho, v jaké té vaší fotografické úrovni zrovna jste. Nebudu dávat úkoly pro všechny, kdo v té skupině jsou, ale každému jednotlivě z vás, když vím, že neumíte, já nevím, že fotíte na prioritu clony a že chápete clonu a ještě čas ne, tak nebudu vám dávat úkoly takové, které zvládne někdo, kdo už třeba fotí na manuál. Jo. Takže bude to přesně pro vás. Ten úkol vždycky bude zhruba na ten týden, můžete ho mít dřív, ale myslím si, že ten týden je tak jako adekvátní, díl už bych to jakoby nechtěla dělat. A vlastně potom vy s tím úkolem přijdete a my se zase spolu online spojíme přes Zoom nebo přes nějakou aplikaci a já vám řeknu zpětnou vazbu, samozřejmě konstruktivní kritiku, jo, nedočkáte se ode mě něčeho, ježiš, to je hrozné, běž to nafotit znovu, ne. Když vám řeknu, že to je hrozné, tak vám řeknu, proč je to hrozné, v čem je to hrozné, jak byste to měli udělat líp, co jste tam neudělali, na co jste zapomněli, jo, tohle je všecko. Jsem vám schopná říct, proč to z té fotky poznám, jo. Takže tímto způsobem to bude probíhat. Když vy budete potřebovat s něčím pomoct, poradit, což já si moc dobře pamatuju, když jsem začínala fotit, tak i když třeba na tom kurzu, kam jsem chodila toho půl roku, jsme si něco jakoby probrali, tak já jsem pak přišla domů a říkám, ty jo, jak to bylo, se nemohu vzpomnět, jo, a teďka vlastně já jsem musela čekat do dalšího dne, abych tam, až přijdu zase, až se jich zeptám, vy nemusíte. Vy se mě prostě v té skupině zeptáte, mě to nejde, já jsem to nepochopila, jako jak to, že nám to spolu šlo, teďka už to nejde, nebo jak jsi to myslela, co jsi myslela a tedy, a já vám dám vlastně tu zpětnou vazbu v ten moment a řeknu vám, co děláte špatně, jak to děláte špatně, vlastně vás pomůžu, vám pomůžu. Příklad, to je pondělí, v úterý přijdete, a já jsem to zkoušela, mi to furt nejde, tak zase to vyřešíme ve středu, tak už jo, ale zase mi nejde něco jiného, jo. A tady ty naše konverzace o tom, že vám něco jde nebo nejde, můžeme vést té skupině jak písemně, tak i normálně live, takhle jak já se teďka s váma povídám, se spolu spojíme a můžeme si to takhle spolu vyřešit. Myslím si, že vzít mobil do ruky kdekoliv na procházce v autě, dát si ho do nějakého stojanu a prostě si něco říct. Není to i jenom o tom, že nevíte, kde co zrovna zmáčknout, jsou to jiné věci, o kterých si třeba chcete popovídat, že jste třeba něco fotili a nešlo vám se, já nevím, s tím modelem na něčem domluvit, jako jak to vyřešit a tak, jo, jsou věci, které vlastně můžete jenom takhle jakoby ode mě poslouchat. Nemusí to být jenom ta technická stránka, že i z těch mých vlastních jakoby zkušeností nebo z té praxe, jak to vlastně dělám já, či fotím lidi, což je krásná disciplína, ale mnohokrát těžká. Vám tady tyhle ty rady samozřejmě v rámci toho kurzu nazdílím. K tomu kurzu bude ještě na webu členská sekce, kde vlastně budete mít nahrané jakoby veškeré videa, které vám vlastně k tomu kurzu natočím, které budou vlastně pro vás, které jsme spolu v tom kurzu třeba probírali nějaké věci. Budete tam mít i vlastně uložené ty vaše úkoly, budou tam i různé vlastně nějaké jakoby takové ty, jak se tomu říká, ty pracovní sešity, workbooky, něco takového, podle
vlastně nevím teďka co, protože to vyplyne z každé té jednotlivé vaší situace. A ten přístup do té členské sekce na tom webu vám zůstane na doživotí, tam se můžete kdykoliv vrátit, můžete se tam prostě potom až po těch 6 týdnech ten kurz vlastně skončí podívat a mít to vlastně jako takový tahák vlastně k tomu vašemu focení. Na té facebookové skupině vlastně tím 6 týdny ten kurz skončí, ale pokud byste měli potřebu tam zůstat ještě nějakou dobu dál, tak se jakoby můžeme na nějakém prodloužení potom setrvání v té skupině domluvit. Nebude to problém, jo, jenom abyste věděli. Co se týče stíhání toho tempa, toho kurzu, myslím si, že pokud se nastavíte na to, že teď do toho jdete na těch 6 týdnů, jo, já nevím, když bychom začínali třeba v lednu, 6 týdnů to máte někdy dobře na konci února, jo, tak když se na to nastavíte, tak si myslím, že by měla pro vás být jakoby priorita fakt pro to udělat maximum a každý den na tom nějakým způsobem makat. Nepotřebujete hodiny nad tím sedět a přemýšlet, jak to vlastně udělat, protože tam budu já, vy mi napíšete a já vám prostě dám tu zpětnou vazbu ten den. Takže vy nebudete muset dál trávit jakoby hodiny někde studováním nějakých návodů a doptávání se nějakých rad a věcí, jo, prostě od toho jsem tam vlastně já, takže tím já vám strašně, strašně vám tím ušetřím jako velké množství času. Tak a já se vám teďka podívám, tady se někdo na něco ptal a myslím, že jsem ale tady nic neviděla, že on to tady skáče strašně rychle, že se to ani nedá postřehnout. Ne, takže kdyby vás něco zajímalo, klidně se můžete zeptat. A ještě co se týče, jestli ten konec má nějaký jakoby začátek, jakože dejme tomu začínáme 1.1. a jde se 6 týdnů, ne. Do toho kurzu v podstatě může kdokoliv nastoupit kdykoliv tím, že tam vlastně není daný jakoby obsah nějaký obecný a já ho vytvářím pro vás na míru, tak je to vlastně jedno, kdy přijdete, jestli přijdete zítra nebo pozítří nebo za měsíc, tak vlastně se spolu jenom domluvíme, uděláme si ten vstupní rozhovor a já vám řeknu vlastně, co podle toho, co vy umíte vlastně, co asi se budete učit, co to bude obnášet a vy třeba řeknete OK, tak já počkám týden a nebo 14 dní nebo za měsíc budu mít volno a začnu a takhle můžete si to omezit vlastně časově sami, jo, ale není tam, že bych ho nějak jakoby uzavírala a byl by jenom vždycky nějaké určité období. Tak, utekla mi začátek. Kolik lidí tak to budete nabírat? No, když se potom podíváte ke mně na web, tak já vám tady nechám odkaz, tady v popisku toho živého vysílání na ten kurz na webu, tak je tam napsané, že je vlastně tam nějaká cena toho kurzu a ta cena je teďka zvýhodněná pro prvních 10 lidí. Jo, je tam napsaná nějaká hodnota toho kurzu, ta hodnota to je vlastně to, co já do toho přináším, co do toho vkládám, moje 12-leté know-how, můj čas, moje individualita ke každému z vás. A potom je tam cena, která teďka pro prvních 10 z vás je jakoby přeškrknutá a zvýhodněná a je to tam napsané. A kolik přesně v tom kurzu bude lidí? V momentě, kdy se naplní těma 10 lidma, tak podle toho, jak moc bude rozmanitý ten obsah pro těch 10 lidí, jak moc bude vlastně ten obsah jiný, řekla bych, jakoby časově složitější pro mě, jakoby ho udělat pro vás, tak podle toho já se rozhodnu, jestli tam ještě bude možný přístup pro další lidi. Ale moje představa zatím je taková, že těch 10 lidí jakoby bude strop, aby se to dalo úplně v pohodě zvládat. A hlavně z mé strany teda samozřejmě, jo, tím, že vy budete každý mít trošku jiný ten výukový obsah, tak ten chaos vlastně tam pro vás nenastane.
jo, ty vy budete každý jakoby vlastně samostatná jednotka, ale budete uvnitř té jedné facebookové skupiny. Nemůžu udělat 10 facebookových skupin, z toho bych se zbláznila, jedna. A druhá, si myslím, že je fajn, že budete v komunitě jiných lidí, jo, že se budete vzájemně podporovat, můžete se mezi sebou i vzájemně radit, když někdo něco bude vědět víc, můžete si vzájemně nahlížet i na fotky, jo. Přece jenom já mám třeba na fotky nějaký pohled a někdo další může mít zase nějaký jiný, takže třeba věc, kterou já bych vám řekla, toto na té fotce nedělej tak a tak, ale udělej to tak, někdo řekne a já bych ještě toto udělal tak, jo, takže ta komunita, to množství těch dalších lidí vás zase může jakoby posunout dál i v jiných věcech, jo, nebo ve více věcech, než třeba jenom já tady na tomto příkladu, jak jsem teďka vysvětlovala. Navíc si myslím, že je fajn, když si můžete někde jakoby takhle neveřejně pokecat s někým, kdo je na stejné lodi a kdo řeší třeba úplně stejné nebo podobné věci, jo, takže proto ta facebooková skupina. Ty videa a tady tyhle ty všechny nahrávky budou uložené samozřejmě i v té facebookové skupině, protože ty videa se budou i streamovat tam, oni se tam potom ukládají, ale protože ve facebookové skupině se nedají ty videa nějak, dají se tam dělat průvodce jako sekce, ale i tak je to tam, není to prostě uklizené, těžko se tam něco dohledává, tak proto je vlastně i ta členská sekce, kde to bude jakoby jednoduše rozdělené, kde to uvidíte na první dobrou, jo, na tom Facebooku. Já vlastně furt něco v té skupině něco hledám, jo, takže je to občas náročné, takže proto to bude vlastně takhle i v té členské sekci. A ten Facebook bude jakoby primárně proto, aby jsme se tam jakoby navzájem podporovali a tam já vám, to bude i ten prostor, kde já vám budu jakoby případně odpovídat na ty vaše otázky zádrhely. Vy tam napíšete, nejde mi, já nevím, nastavit něco, furt mi to píše toto, jo, tak já vstoupím tam, udělám třeba živák a ukážu vám přesně na foťáku nebo na něčem jiném, na tom zrovna, čeho se to bude týkat, jako jak to vyřešit, jo, takže k tomu bude vlastně ta facebooková skupina, to v té členské sekci nejde, jakoby takový, jakoby live tam život vést. Tak, jste úžasná, co všechno dělat, zvládat. Děkuju, Ani, moc krát děkuju. Ano, no, mě to baví, jo, asi je to možná vidět. Já tady tohleto opravdu dělám, kurzy dělám už, co jsem začala fotit v roce 2010, tak myslím, že 2 nebo 3 roky hned, co jsem začala fotit, jsem začala velice rychle s těma kurzama, protože tady, jak jsem říkala, byl jakoby velký nedostatek jakýchkoliv kurzů. A já jsem tehdy vlastně jakoby zjistila, že mě to hrozně baví jakoby předávat ty zkušenosti, jo. Ale musí to mít smysl pro mě takový, že vím, že vy se to naučíte. Musí to mít smysl, že pro vás to má smysl, jinak to nemá smysl pro mě. Jo, a to je vlastně, to je ten můj cíl jako jakéhokoliv kurzu. Jo, ať za váma jedu do toho ateliéru, určitě jste o tom kurzu slyšeli. To má taky pro mě smysl, protože vím, že jedině tak vás to naučím. A když vy přijedete ke mně, tak vy se naučíte strašně málo. Čím míň toho umíte, tím míň se toho prostě takhle za ten jeden den naučíte. Takže můj cíl je, aby vy jste to sakra fakt uměli, jo. A jenom tak na okraj teďka mě úplně vyplulo, proč já jsem vlastně tady tohle všecko začala dělat, už tehdy ty kurzy, protože já se vám přiznám, protože já, tady je na trhu strašně moc šikovných, talentovaných fotografů, kdo mají krásné fotky, mají opravdu, umí tam dát ty emoce, umí tam dát ten příběh. Kolikrát si říkám, že to třeba ani já jako tak neumím, jo, asi to znáte, že jako člověk, když vidí cizí fotky, tak si říká, že jsou rozhodně lepší než ty jeho, ale já, protože v těch kurzech řeším 99% tu technickou stránku věci, tak myslím si, že mám dar, nebo myslím si, vím to, že mám dar ty technické věci prostě vidět a chápat je. Já si je nemusím učit. Já, když nemám návod, tak prostě na to přijdu. A hlavně, když si třeba představím,
jak vypadá foťák vevnitř, zkuste to teďka, jo, naschvál, představte si, jak to tam vypadá vevnitř, tak je to takové jakoby sci-fi, já to prostě vidím, pro mě, mě se to ukazuje jak nějaká jednoduchá skládačka, takže já to takhle mám a nemám s tím problém a tím, že vidím, že kolik fotografů má krásné fotky, ale má tak jako brutální nedostatky v té technice, v tom vnímání třeba toho světla, v tom, že přijde jakoby do toho ateliéru k těm zábleskům a teďka má pocit, že je to nějaké úplně jiné světlo, jo, a že by to mělo být jinak a že si s tím neví rady. Teďka jsme to i řešili v těch reelech, jo, minulý měsíc, ta ostrost, jo, ale přitom to není, že vy jste hloupí, nebo že vám to nejde do hlavy, nebo že se to nikdy nenaučíte. To je prostě proto, že vám to někdo asi dostatečně jakoby technicky nevysvětlil, někdo vám neukázal polopatě na nějakém příkladu jakoby z každodenního života, jak to vlastně pochopit, jo. A ve finále potom, když si na to přijdete, tak je to strašně jednoduché, ty jednotlivé dílky toho pucle zapadnou do sebe a vy si řeknete, aha, jo, už to chápu, takže ono je to takto, jo. A u toho foťáku to prostě pochopíte jednou, jak jsem říkala, že ta technická stránka toho foťáku není živý organismus, jednou to pochopíte a už vám to zůstane na celý život a to je výborné, to je prostě super. A pak už jenom stavíte, vymyslíte si, tak tohle už umím a teďka co kdybych zkusila tohle a to je trošku těžší, aha, ale stavíte na základech a jdete, prostě děláte si svoje projekty, posouváte se dál, inspirujete se jinýma fotografama, jo, takže je to potom pro vás hračka, já když dneska fotím, já nepřemýšlím nad technikou, já ji zapnu na pilota, prostě myslím mého v hlavě, ne, že bych fotila na automat. Nastavím to úplně automaticky a u toho se bavím s těma lidma, jo, blbnu s dětma, dělám takové věci. A když se mi stane nějaký problém technicky, jako že se vždycky stane, tak jako nešilím a vím, že je to nějaká totální prkotina a vyloučovací metodou vyloučím všechny ty věci, že třeba kiksla závěrka, což se mi musím zaklepat, ještě nestalo, ale většinou je to, že ten foťák třeba máte blbě nasazený objektiv, nebo že tam, já nevím, něco jste si špatně nastavili, třeba u světel se mi stává, že je neblízká, proč, protože není zásuvce a takové kraviny, jo, prostě ale to taky je, jo. Takže proto já jsem vlastně tady s tímto začala, protože jsem viděla na těch fotkách, že strašně moc fotografů se tady s touto stránkou věci trápí a jsem si říkala, tak já už se na to nemůžu dívat, já jim prostě musím pomoct, jo. A to je to, proč tady jsem. No a tím, že jsem tady z toho, abyste se to fakt naučili a nemuseli nikam chodit půl roku a ani nevím, jestli taková škola ještě dneska vůbec nebo nějaký kurz existuje. A protože díky covidu máme online svět, tak jsem vlastně tady tohle přetavila tady do toho online kurzu. A je to teda s mojí podporou. Je to kurz, který je vám na míru, jednotlivě, individuálně, s mojí podporou 6-týdenní. Jo, takže tak. A já se teďka ještě jdu podívat, tady jsem viděla nějaký komentář. Ada, s čím fotíte, prosím? Já jsem kanonista, fotím od začátku kanonem. No, ten foták, co jsem tehdy dostala od bývalého manžela, byl Olympus, ale protože Olympus nešel cestou tady těch zrcadlovek takových, jaký je třeba známe dneska, tak jsem věděla, že budu muset jakoby najít si buď Canon nebo Nikon, tehdy začínala trošku Sony, ale byla to spíš taková, jako není to jak dneska. A já jsem si vybrala tehdy Canon a Canonu jsem věrná, ale vím, že spousta z vás je Nikonistů a co jsem kdy učila nějaké svoje kurzy, tak je to vždycky tak pade na pade, že půlka je Nikonisti, půlka Canonisti. Takže už zhruba jakoby vím, jak funguje ten Nikon, jaké má to menu, je to trošičku jiné tam zase, takže není to jakoby problém. Jediné, co bych ještě chtěla říct k tomu kurzu, je to jenom pro ty, kdo mají zrcadlovku nebo bez zrcadlovku, to je jedno, ale není to pro ty, co třeba mají takové ty polo zrcadlovky, teďka nevím, jak se to jmenuje, nějak VF, nebo tak nějak, nebo kompakty, nebo takové věci. Je to z toho důvodu, že
tam není takový, nejsou tam takové možnosti jako na zrcadlovce. A já tyto foťáky ani neznám, ani je nemám, takže bych vám s tím nedokázala poradit, nemám s nima zkušenosti. A hlavně mojím cílem je, abych učila, nebo abych pomáhala fotografům, kteří to fakt myslí vážně, jo. A když to myslíte vážně, tak asi si koupíte tu zrcadlovku nebo dneska bez zrcadlovku a budete vlastně to podnikání dělat jakoby tady s tímto foťákem, ne s nějakým takovým tím hodně amatérským, jo, to si myslím, že mi dáte za pravdu, takže já tady tohleto, i kdybych chtěla, já těm foťákům nerozumím tady tímto, já to neumím, takže tohle ne, to je taková asi jediná podmínka v tom kurzu, že musíte mít buď zrcadlovku nebo bez zrcadlovku. Jinak vlastně tam podmínky nejsou žádné, jestli máte prostor, nemáte prostor, máte ateliér, nemáte, nevázne to na žádné tady z této věcí. Důležité je, abyste měli jo internetové připojení, to by bylo fajn, protože když je to online, tak jako bez internetového připojení by to nešlo. Počítač, mobil. Na mobilu se to dá vlastně dneska už pro ty mobily všechno, jo, a hlavně ten drive, jo, ta představa toho cíle, představa té cesty, která vás do toho cíle dovede, protože ta cesta je takhle před váma, teď tady takhle, jo, leží, vy uděláte krok a jdete, ale nesmíte se zastavit. Jo, protože když se zastavíte, tak na té cestě budete strašně dlouho a to nechcete, to nechce nikdo. Takže tak. Tak už tady nejsou žádné další otázky. Tak já vám moc děkuju, že jste tady byli, že jste si mě vyslechli. Doufám, že jsem tady nemluvila moc dlouho. Nechám tady teda odkaz na ten kurz. Proto přímo se prokliknete na můj web, takže tam ho uvidíte. Kdybyste se k tomu chtěli ještě cokoliv zeptat, můžete napsat tady do těch komentářů potom u tomuto živému vysílání, nechám ho uložené u mě na profilu, nebo můžete i přes kontaktní formulář na webu, jo, mám tam všude na sebe kontakt, telefon, e-mail, cokoliv, do zpráv mi napište, nevadí mi, třeba neodpovím hned, ale jak se k tomu dostanu, tak určitě vám dám vidět. Snažila jsem se tady tak říct jakoby všechno, ale možná, že jsem na něco zapomněla, že mě něco ani nenapadlo, třeba co by pro vás bylo důležité. Takže se ptejte. A nezapomeňte, že je to opravdu omezené pro těch 10 prvních z vás a pak sama ještě nevím, jestli tam budu přijímat další, jakoby víc lidí nebo ne, ale hlavně těch prvních 10 z vás má vlastně tu zvýhodněnou cenu, která potom se změní zpátky na tu původní. Tak moc krát děkuju, mějte krásný den. Kdyby jsme se neviděli, neslyšeli, tak krátké svátky, svátky. A já se určitě ještě do té doby ukážu, ještě budu mít možná jednu novinku, jestli to stihnu, nevím. A vidíme se, mějte se, ahoj. A teď nevím, kde se to ukončuje. A tady.